Dobrý den, tady pan Čašlik. Já jsem se chtěl zeptat ohledně té Felici na Buzoši. Ano. Vás doporučil jeden týpek z Německa, prý mu říkají špageťák a prý, že jste docela známý na tom Bazoši a že tam prodáváte dobře nevojetý káry. Mohl bych se zeptat, kolik by to stálo oholit si šerifa? Nerozumím. Kolik by to stálo? A co? Ta Felicie. Tam je cena 12. Ty se z toho nebal. Hele, já si tady zatím napíšu do orálního kalendáře, kdyby jsem si proto mohl přijet. Tak já ti ho zítra vyjedu a pozdravím rovnou černoprdelníka a přijdu si i zacvakat. Tak já se jdu zatím učit tu dildologii a nasadím si tu židovskou čepičku. Ty seš hrozný vyhulbrko, tvoje péro je flamový banán a tvoje prdel zažije anální sodu a vohol si svoji babičku a narvi si do držky torpédo ty šuline. Prasomrde. A vojedu tě ve šmajchlu kabinetu! Oh yeah!